dostává vakcína proti lymské borelioze je založená na povrchovém proteinu bílkovině borelii. Tento protein se nazývá OspA a je to vlastně takový nejčastější lipoprotein, který se nachází ve vnější membráně těch borelií. Výzkumníci v americké farmaceutické firmě Sanofi nejprve vytvořili nanočástici, na kterou poté navázali části toho proteinu OspA, a unikátní na té vakcíně je to, že oni vlastně vzali ty OspA molekuly ze všech sérotypů, všech známých borelií, takže vlastně ta vakcína je účinná nejen proti americkým boreliím, ale i proti boreliím, které se vyskytují v Evropě. Tak v principu to probíhá tak, že vlastně ta vakcinační látka, ten antigen, se dostane do těla, kde ho imunitní systém rozpozná jako cizorodou částici, začne proti němu vytvářet protilátky, a když potom se tělo znovu setká se stejnou cizorodou částicí, to znamená s tou borelií, která přechází z klíštěte do našeho těla, tak tyto protilátky borelie rozpoznají, imunitní systém je potom zabije. Tam by se dalo říct, že vlastně ty protilátky začnou působit okamžitě, kdy se ty borelie dostanou do kůže. Ta reakce je rychlá, jsou to řádově hodiny. Vlastní testování vakcíny probíhalo tak, že ta farmaceutická firma nás oslovila se žádostí, zda bychom mohli jejich nově vyvinutou vakcínu otestovat na evropských klíšťatech a evropských boreliích. My jsme s tím rádi souhlasili, oni nám potom zaslali vzorky těch jejich vakcín. Probíhalo to formou slepého testu, to znamená, že nám poslali 4 zkumavky. Nevěděli jsme, co v které je. Obsah těchto zkumavek jsme potom aplikovali myším. Sledovali jsme, zda se vyvinou protilátky, a po určité době jsme potom na ty myši nasadili infikovaná klíšťata a sledovali jsme, zda se u nich vyvine nebo nevyvine borelioza. Nakonec tedy jsme zjistili, že 3 z těch slepých zkumavek byly ty vakcíny a u těchto 3 vzorků byla ta účinnost 100%. U té kontrolní skupiny tam se nakazilo 70% myší, což je takový jako normální počet. Zda se bude vakcína vyrábět, na to nedokážu spolehlivě odpovědět. To bude samozřejmě záviset na rozhodnutí té farmaceutické firmy, zda se rozhodne investovat další nemalé peníze do klinických testů na lidech, a pokud by tyto testy potom proběhly dobře, tak by se ta vakcína mohla objevit na trhu. Vlastní klinické testování by trvalo ještě v řádu let.